Já nejsem pusty jako Ondra. Drž píču. Ty se nesměj. Ty jsi do všetké říře, co zapneš. Stano nedal si base after base by Ty the mi way. nic neříkej, vole. Stando, kdy dohraješ ten Hollow Knight? No a nikdy. Až přijde čas. Takže nikdy. A kdy přijde ten Ale čas? ale já to chci dohrát, ale vole, teď jsem nasírám, vole, protože tady nějaký šurák, vole, mi říká, že jsem špatný v každý hře, hej, ty zmrda, kámo. Tak sorry, ale jak prostě můžeš být dobrý multiplayer hrák, ale můžeš být dochšit single player hrák, to nedává smysl. Single player hry, prostě na to potřebuješ... No protože na to potřebuješ mozek, že jo? Ne, mozek ne, na to potřebuješ... To potřebuješ na každou hru, vole. Na to je úplně ne, no. O, vyšlo My Fanboy Roommate demo, tak to si Shindara zahraj. To je nějaký druhý díl nebo co? A je to jako pro Shindara relatable? Jo, je to pro Jo, Shindara. je tam napsáno Games to Play a tam... Jo, dal jsem to. Dobrý den, teď tam je slyšet to. Dobrý. Jo. No mi bože, já to dal. Holy shit. 1646 plus 2239 plus mám playtimeu 3 hodiny plus 4 hodiny, já tam mám skoro 8 hodin playtimeu, what the fuck. Tak teďka jestli už je na tom kompu